Honzo, absolvoval si trénink s naším týmem 13-letých fotbalistů. Jak se ti líbilo a co jsi říkal tý nabídce, když se dostal, aby se zúčastnil tréninku? Tak, když mě trenér volal, tak jsem neváhal ani vteřinu. Já jsem tady byl už loni a docela mě to baví s těma dětma. Oni mají z toho radost a my taky a bavíme se, přitom docela nás to i pohltilo, takže určitě fakt výborný odpoledne. Co říkáš kvalitě 13-letých kluků? Jo, kluci mají, už tam je vidět i to fotbalové myšlení, už si tam dávají takový narážečky a takový, takže určitě pár šikovných kluků tady je. Zazpomínal jsi si v rámci toho tréninku na svůj věk nebo na svoje mládí, když jsi byl v tomhletom jejich věku? No určitě, tak to bylo takový, ale my jsme to hráli, za nás ještě nebyli takhle na půlku, ale na celý hřiště, takže to byl trošku jiný fotbal, ale určitě jsem si zazpomínal. Ty neabsolvuješ dovolenou? Tenhle rok máte velice krátkou přestávku a začíná to už příští sobotu. Absolvuju, ale až v pátek odjíždím, takže až příští týden mám dovolenou.